Ahoj, je 11. dubna 2022 a toto je 20. díl mého videoblogu. Jmenuji se Pavel Železn a jsem anonymní ajťák. Hodně ještě přede mnou. Minulý týden se mi mimo jiné nakonec podařilo i s krátkým přesčasem o víkendu dokončit aktualizaci kontaktu. Nikdy bych nečekal, že to bude trvat tak dlouho. Výsledkem ale je, že mám nakonec přes 100 adres, kam se chystám ozvat a dát o sobě vědět. Zbytek týdne byl již celkem tradiční. Návrh webové prezentace se líbil a přešel do fáze tvorby textu. Měl jsem také možnost se jako přísedící účastnit prezentace jednoho startupu investorům ve fázi žádosti o investici a také se něco přiučit, jak to chodí. S mojí skvělou paní Kolombovou jsme se byli podívat na slavnostní znovuotevření prostor pro reprezentativní účely a školení, kde bych třeba někdy mohl také představit svůj produkt. Tento týden se chystám vyrazit na networkingovou akci s názvem IT snídaně. Ozvou se první části svých kontaktů a na zbytek týdnu si raději nebudu nic plánovat, abych měl prostor na reakce. Přeju i vám hezký týden, děkuji, že mě sledujete a ahoj.